že by byl na něco zvlášť pyšný. To jste mě překvapil. Samozřejmě asi teda na to, že mě vyšlo asi 25 obrazových publikací. To se takhle někomu nepodaří a myslím si, že žádná z nich nebyla nějak jako podprůměrná. A poslední byla vlastně ta Best of Jiří Havel. Tam jsou fotky ze všech světa dílů a tak. Na to můžu být jako pyšnej trochu. Bylo to takové dětství venkovský. Děda můj měl statek a na tom statku já jsem se pak hodně pohyboval. V zimě byl zvukrolníček, protože tenkrát ještě se jezdilo, že jo, se saněma a rolníčkama, a jináč byl klid a to. Tam jsem se začal zajímat o přírodu a pak ji učit. 5 let vlastně mýho dospívání byly Krkonoše pro nás nepřístupný. To neexistovalo tenkrát, že bych někam na výlet do Krkonoš. Ale nad náma byla taková jako bajná hora, nad tou horní brannou tomu dominovala žalí. A tak celou tu válku já jsem snil o tom, že až to skončí, že vyrazím na žalí. No a to se taky skutečně pak podařilo. To byl můj první takový velký cestovatelský zážitek. A pak jsem se vrátil domů a každému jsem říkal, byl jsem na žalím a to. Myslel jsem si, jak budou ty jako lidi žasnout a ono to žádný nezajímalo. No tak jsem byl pak trošku zklamaný, že prostě ty velký sny časem stanou jen takovýma vzpomínkama, ale krásnýma. Už jako dítě jsem dost maloval, kreslil, to fotografování, to mě ani tak nějak nenapadlo, že by. No ale pak samozřejmě mě i to zaujalo a to bylo po válce krátce doba pro začínajícího fotoamatéra zcela nepříznivá, protože nebyly žádné příručky, učebnice, nebyl, kdo by vám poradil, nebyl materiál žádný, nebyly filmy, nebyly papíry, nebylo nic. Až se dneska divím, že mě to neodradilo, že jsem vytrval a naučil se to všechno a překonal tyhle začáteční potíže, no, až se ze mě stal teda amatér a posléze i profesionál. Já jsem z začátku fotil hodně lidí a jsem třeba vyhrál soutěž Mladého světa a to byl zájezd na 14 dní do Francie. To bylo v roce 1965. A najednou jsem se ocitl v tom kapitalismu, ta Francie už tenkrát se zpamatovala a to. A tam jsem nafotil celý reportáže, dokonce mě to pak i Mladý svět otisk. Krajina byla jenom později, jako, že jsem k tomu tak nějak dospěl. Poprvé vlastně jsem se dostal na Krkonoše s gimplem, když jsme vylezli na to Zlatý návrší a otevřela se tam ta planina zasněžená, to bylo jak z pohádky. Všechno bílý, jak ty smrčky a to obalený, jak sochy Matyáše Brauna a to. To, když jsem poprvé viděl, tak to byl pro mě obrovský zážitek, dodnes si na to pamatuju. Časem jsem v těch Krkonoších objevil takový svý parkety. Tam jsem prostě věděl, že to bude zajímavý při východu slunce, při západu nebo podobně. Takže já jsem pak jenom čekal, až vypukne nějaký zajímavý počasí.
Na to počasí člověk jináč nevyzraje. Čím častěji tam jezdíte, tak tím větší šanci máte, že nějakou parádní atmosféru chytíte. A na tom je vlastně ten krajinář přeci jenom maloplatný závislý, že vlastně nevymyslíte tu krajinu. To musíte mít tu předlohu a pak ji můžete jako stvárnit. Měl jsem nějaký obrázek jak Krkonoš a myslel jsem si, že bych z toho mohla být knížka. A tak jsem to začal nabízet a byl nedostatek papíru a dokonce ministerstvo to nějak přidělovalo a to. Takže prostě nepřipádal úvahu. Shodou okolností a náhod jsem měl velkou výstavu Krkonoše. Výstavní síni Fotochema, to byla tenkrát jedinečná záležitost, protože ona vystavovala fotografie, což tenkrát nikdo jiný nedělal. A asi za půl roku nakladatelství Olympia, že by mě na základě tyhle výstavy, co tam viděli, vydali knížku Krkonoše. Když jsem ten dopis dostal, dodnes si pamatuju, jak jsem byl strašně šťastný. Takhle vlastně jsem se dopracoval toho, že mě ta první knížka vůbec moje Krkonoše vyšla. První velký zájezd do té Afriky, to bylo jak zázrak. Já jsem byl jak v Jiříkově vidění. Murchison Falls, to jsou veliký vodopády tam na Viktorině Nilu a okolo je rezervace. A na těch březích to bylo, jak když se ocitnete v nějakým přírodním ráji. Z té lodi jsem tam nafotil slony, dokonce i nějakého lva, nosorožce a všechno možné. Z toho mě vyšla tahle ta knížka Království divočiny. A dodnes se divím, že se mě to podařilo nafotit. A hlavně jsem se tam právě seznámil s Milošem Macourkem. On mě napsal text do té knížky, pak i do dalších knížek. A pak jsme ještě spolu byli v Jižní Americe, taky s Šedokem. A ráno pod tím Amandablamem tadyhle někde jsem měl ten stan a to. Takže tohle je jedna z nejlepších fotek, který jsem vymalá i pořídil. To jsem se náhodou seznámil s horolesem Mirkem Šmídem. On se taky hodně zajímal o fotografování a tak jsem ho dost jako i naučil a on zase pak po čase řekl, že mě veme do Himalaje. Já jsem tomu moc nevěřil, no ale nakonec opravdu jsem strávil 3 týdny v základním táboře pod horou Amandablam. Kilometr pod tím základním táborem bylo takové jezírko, tak jsem já tam objevil. A v tom jezírku se zrcadlily všechny nejvyšší hory světa. Na obzoru Everest, to je taková špice, Hloce Šar. A já nevím, co všechno. Vždycky ráno. Dole byla třeba inverze a nad tím byly ty nádherné hory. No, tak tam jsem si taky zafotil. No jo, já jsem, že jo, vyštudoval vysokou železniční nakonec a tak jsem dostal umístěnku do Trutnova. No a tady jsem teda byl na takzvaný traťový distanci. Měla na starosti údržbu tratí a budov. No a tady jsem teda se vypracoval až na šéfa ty traťový distanci, náčelníka. Dokonce se mně podařilo tam zařídit temnou komoru na té traťové distanci. Pořádal jsem tam nějaké školení pro ty amatéry a takhle. Takže jsem měl své zaměstnání a přitom jsem fotografoval. A ono,
Když si vezmete, že jsem tomu věnoval všechny víkendy, dovolenou a to, tak to nebylo málo. A měl jsem teda ženu, která měla pro to pochopení, že mě tohle to umožňovala. Čili já jsem byl teda sice amatér, ale už na dost profesionální úroveň. Že? No až pak po letech jsem se dostal do Svazu výtvarných umělců. To bylo už asi v roce 78 a v roce 80 jsem dal výpověď na dráze a od té doby jsem profesionální fotograf na volné noze. Moje žena s tím nesouhlasila, ona měla strach, že prostě ji neuživím a to, ale já jsem už tenkrát fotografoval jako na zakázku na pohlednice. Já jsem fotil snad všechny chaty a hotely po celých Krkonoších. Pak jsem vydával knížky, jo. Tak sice těch knížek jako nebylo každý rok kolik, ale přece jenom ten honorář býval dost přínosem. Taky veliký jako pro mě příjem byl kalendáře. Mě vydávali kalendáře, hlavně nástěnný, ale i stolní. A z těch kalendářů jsem taky měl dost velký příjem. Takže po tyhle stránce se mě dařilo dobře. Já myslím, že to je ideální základna. No. Z okna vedle pracovního stolu vidím celý východní Krkonoše. Jednak nemůžu odhadnout, jaký je nahoře počasí a to všechno, ale tak velice často fotím ten Trutnov a ty Krkonoše z toho okna. Co by si mohl lepšího fotograf Krkonoš přát?